Takže začínám v malým okýnku, jo? Přesně tak, 17.15, David Grodl už je taky připojen, bude mluvit o novinkách v dokumentaci. David je spisovatel programů, bloger a kdo ví, co ještě, má to napsáno na svém webu. A předávám ti tímhle s tím slovo, Davide. Čau, čau. Tak já vám povím o tom, čemu jsem se věnoval vlastně posledního čtvrt roku. A to je dokumentace NET, takže jsem nejen spisovatel programů, ale taky spisovatel dokumentací. A vlastně to vzniklo tak, že jsem si říkal, že už je čas udělat nějakou hlubší revizi dokumentace NET, zjistit, jak na tom je, jo? To znamená, jak moc je aktuální, který věci tam chybí, podívat se, jestli třeba struktura, jak je navržená, jestli je ideální a tak dále. A jednak kvůli tomu, abych věděl, jaký je ten reálný stav, zároveň, abych třeba si mohl něco dělat, abych to mohl nějakým způsobem doplnit a tak dále. Ono ještě navíc je to celkem takový, jako řekněme, citlivý téma kolem nete, protože ve chvíli, kdy někdo chce hejtit nete, tak vždycky vytáhne dokumentaci s tím, že jako dokumentace je úplně na hovno a tak dále. Což samozřejmě je naprostý bullshit. Jo? Je to prostě takový klacek hejtrů. Takže tam ani tak nešlo o to, že bych potřeboval se uvěřit, jo? Jako, nebo najít nějaké argumenty, ale prostě bral jsem to čistě jako záležitost, že té dokumentaci jsem se takhle hluboce jako nevěnoval už poměrně dlouho, takže je dostat do nějakého úplně nějakého ideálního stavu. Vlastně začal jsem se tomu tak věnovat zhruba od toho června do konce srpna, to jsou asi, to znamená 3 měsíce, jako velmi intenzivně. Není to ještě úplně hotové, já vám řeknu, které věci ještě nejsou hotové, ale v podstatě naprostá většina dokumentace by měla být kompletně zrevidovaná, zaktualizovaná, doplněná, mnohdy i přepsaná. A tak vám řeknu, proč není celá a co tomu brání. Zároveň, když člověk přemýšlí nad změnami dokumentace, tak s tím velmi úzce souvisí nějaké úpravy webu, jo? Protože není to jenom o tom obsahu, ale je to i třeba o nějaké navigaci a tak dále. A tyhle ty... Je to vidět na videu dobře? Aha. Jo, před to prosím. Tak a ono se to nezdá, ale asi jako nejvíc komitů, které do NETE přicházejí dlouhodobě, tak nejde ani tak do toho frameworku, jako třeba do toho webu, do fóra, do dokumentace a tady do těchto věcí, které jsou kolem. Jo. On ten web sice jako nemá veřejný repozitář, ale vlastně neustále tam člověk něco vylepšuje a hledá nějaké cesty, jak to udělat líp. Já se k tomu potom vrátím ještě na konci a zmíním tady právě některé novinky, které se týkají toho webu. Takže pojďme teďka rovnou té dokumentaci. Asi dobrý je si říct, jak má vlastně taková dokumentace vypadat. Jo? Takže když bychom měli nějaký body, kdybychom se asi všichni zhodli, tak je, že ta dokumentace má být aktuální a že ta dokumentace má být úplná. To znamená ideálně, že tam najdete všechno, a ideálně, že ty informace, které tam budou, tak nebudou zastaralé. Já jsem tím pádem dělal analýzu té dokumentace, zjišťoval jsem, do jaké míry je úplná, do jaké míry je aktuální. A vlastně mě jako mile překvapilo, jak hodně je úplná a jak hodně je aktuální. Zase patří rozumně dík lidem, kteří třeba v minulosti tu dokumentaci vylepšovali. Tady vlastně na této stránce se i můžete podívat, kdo všechno vylepšoval dokumentaci. Takže v minulosti, nebo v nedávné minulosti jsem věnoval právě hodně Felix. Předtím třeba takový docela výrazný zásah tam udělal Filip Klimeš. To jo, hele, ono to jde prokliknout. Zkusím prokliknout. To je dobrý. A můžete přímo zjistit,
To je dobrý, to je dobrý. Tak šikovná, šikovná věc, na kterou jsem právě přišel. A abych zjistil, jestli co tam chybí a co ne, tak jsem si vlastně vypsal API úplně všech tříd a dohledával jsem, jestli to tam je, jestli ty funkce jsou tam vůbec zmíněné, jestli tam třeba nejsou s nějakým jiným počtem parametrů nebo s nějakýma jinýma typama. Takže jsem postupně vlastně prošel kompletně celý API NT a dohledával jsem, aby všechno tam bylo zmíněné. Samozřejmě nemá smysl tam dávat nějaký interní funkce nebo něco takového, ale šlo mi o to, aby tam prostě bylo všechno. Zároveň, protože vlastně ta dokumentace vznikla původně pro nějakou verzi 0.9 a od té doby se prochází velkou evolucí, tak jsem tam třeba našel některé věci, které už dneska z pohledu aktualizace působily spíš jako srandovně, jakože tam byly formulace, jakože třeba u formuláře můžete používat novinky, jako je HTML5, nebo u routování můžete používat takové cool věci, jako jsou ty cool URL, tak samozřejmě to už dneska jsou naprosté samozřejmosti, takže tyhle ty věci jsem tam upravil, ale jako podivu toho nebylo jako moc, co by bylo potřeba mít. No, ale jedna věc je jako mít úplnou a aktuální dokumentaci a jiná věc je mít jako dokonalou dokumentaci. A já jsem chtěl to skutečně posunout na tu úroveň, že budu moc říct, že fakt jsem na tu dokumentaci hrdý, že si myslím, že ta dokumentace je naprosto skvělá. A co vlastně tu dokumentaci tvoří dokonalou. Já si myslím, že když bych si to sformuloval na několik takových bodů, tak zaprvé, že ta dokumentace je skutečně používá pregnantní formulace. To znamená, že tam nejsou žádný bezobsažní slova. Prostě když si přečtete ideálně co nejstručnější větu, která to popisuje, tak je tam všechno. Prostě nevznikne vám nějaký dvojí výklad, který by tam mohl být. S tím velmi dobře souvisí srozumitelnost a pochopitelnost. A ono se to nezdá, ale tohle to je jako strašně těžký je najít ty správný slova, abyste vyjádřili funkci třeba i jako jednoduchých metod. Jo? Dokonce u těch jednoduchých to mnohdy je jako extrémně těžké to popsat, protože vymýšlet slovní vatu, to je vždycky jednoduchý. Jo? Kdybyste si řekli, hele, teďka chci popsat tyhle ty a tyhle ty věci, tak to samozřejmě jde, ale ve chvíli, kdy to chcete fakt jako přesně vysvětlit, tak najednou nad každou větou poměrně dost váháte. A to mě taky vlastně na tom trvalo jako úplně nejdýl. S tím velmi dobře, velmi úzce souvisí, aby to bylo nějak edukativní ten text. To znamená, my jsme národ Jana Amose Komenského, že jo? Takže on má nějaký ty principy didaktiky a tam je důležitý, aby ten text šel od toho jednoduchého po to složité, aby ten čtenář dokázal držet niť, aby se mu někde nestratil. A to jsou věci, které mnohdy znamenalo třeba některé stránky poměrně jako výrazně přepsat. A tam byly totiž stránky, které bych neřekl, že byly třeba obsahově špatný. Jo. Ale já už jsem si dneska dokázal představit, jak to daleko lépe celé strukturovat. Takže jsou tam třeba stránky, které byť předtím byly úplný a aktuální, tak stejně jsem je v podstatě připsal úplně od začátku do konce. Já musím říct, že v tomhle jsem hodně využíval nějaké zkušenosti, které jsem získal při školeních, kdy člověk se to fakt jako naučí, jak postupně ty informace předávat, protože já tady schválně jsem si otevřel třeba stránku router, routování. A tady mám routování a to je podoba routování, která byla před touhletou úpravou. Jo. A to je stránka, která má poměrně velkou historickou už dání v tom, jak se vyvíjela. A už první věta. Routování je obor silné překládání mezi URL a akcí presenter. Na té větě vlastně není z hlediska uživatele netejně špatně. Ale tímto způsobem nemůže člověk to routování začít. Jo. Protože už je to obousměrné překládání mezi URL a akcí presenteru, tam si myslím, že už jako hodně lidí může skončit. Tady je sice hnedka vysvětleno, co to je obousměrným,
Ale fakticky, to, že je to obousměrný, není v tu chvíli, kdy člověk se začíná bavit, už je to urela, ta důležitá věc. Jo. Teďka tady je hnedka, co je rotování. Tak je tady, když se ptáme, že rotování je vlastně předpis mezi objektem i request obsahujícím urela na pole a obráceně z pole na absolutní urela, nebo v nete 2.4 to byl nějaký ten objekt application request. To je samozřejmě pravda, ale to v podstatě nikoho vůbec nezajímá. Takže ten čtenář, když se k tomu dostane, tak hnedka od začátku vlastně dostane ranu, protože se na něho vyvalí něco, co vůbec neví, která běh. Dále, když člověk začne popisovat routování, tak si představí ty jednotlivé třídy a máme tady třídu jako je simple router, ta je jednoduchá, pak máme třídu route, ta je složitá. Jo. Takže tady to začíná jako popisem simple router, protože ten je jednoduchý, tak je tady uveden jako první. Simple router pravděpodobně nikdo nikdy nepoužije. Jo, je zase kravina prostě ten simple router dávat nahoru. Ten simple router má být rozhodně jako někde dole. Teprve teďka se dostáváme ke třídě route a všechny ty ukázky toho route jsou tady psány způsobem, já nevím, jestli ono to asi, aby to bylo vidět, a že to je vždycky, vytvoříme objekt route, jo, že to je route rovná se, no dolar proměná route rovná se new route a teď nějaký parametry. Což je zase věc, kterou asi nikdy v životě nenapíšeme. A když tímhletím kritickým způsobem vlastně tu stránku procházíte a řeknete si tudy ne, tak pak dá docela dost práce najít úplně cestu k tomu, najít jiný způsob, jak to uchopit. Takže třeba momentálně teď, když otevřu stránku routování na aktuálním nete, tak je tam vždycky ten úvod je nějaký marketingový, jo? Potom probereme, co to jsou marketingové úvody, takže prostě tam je to, router má na starosti všechno kolem URL adres, fajn, strašně vám to pomůže, bude to skvělý a tak dále. Je tady nějaký obecný úvod a rovnou se jde na třídu kolekce routery routelist, protože fakticky ten routelist je ten point, který každý potřebuje umět s ním pracovat. To, že pomocí addRoute se tam přidává objekt route, ho nemusí vůbec zajímat, ale je to potřeba samozřejmě zmínit. Ale stačí na to jedna takováhle větička, aby člověk, který třeba uvidí starší aplikaci na té, tak aby to dokázal jednak dohledat, aby zjistil, že to je, ale už není potřeba mu tím motat hlavu. Důležitý je hnedka na začátku zmínit, že existuje nějaký router factory, protože to je přesně ten způsob, jak se do toho vstupuje. Takže tohle to jsem se snažil všude hledat, prostě nějaký ten edukativnější, didaktičnější způsob, jak ty témata uchopit, což je samozřejmě jako těžký jak kráva, strašně to žere čas. Další takový point, který jsem tam hodně sledoval, byl, aby ten popis nezanechával nezodpovězené otázky. Jo? Takže třeba já tady tuknu nějaká, dám si příklad, mohlo by se to týkat například nějaké funkce pro práci s poli. A teďka, hele, já to týká úplně na, třeba tohle to, přejmenuje klíč v poli, jo? OK, jeden key přejmenuje klíč v poli, ale co se stane, když ten klíč tam není? A teďka přesně jde o to, aby ta věta, aby tam nevůstala tahleto otázka. Takže v té nové verzi, doufám, já teda přiznám, že teďka trošku jsem improvizoval, takže podíváme se na pole, jak to vypadá tady, jak tady je rename key. Jo, a teďka je tady ještě nějaká třeba informace vrátí, kterou pokud už byl nalezen, a je tam vždycky informace třeba od který verze to dělá. Takže to, aby tam nevznikaly nezodpovězené otázky, někdy je potřeba tyhle ty věci dělat ve chvíli, kdy člověk od toho má určitý odstup, jo. Já dám příklad, v Nete 3.0, což je rok zpátky, vznikla úplně nová knihovna Nete schéma pro validaci dat. Já jsem k tomu tehdy napsal kompletní dokumentaci, bylo to celý dokumentovaný. A když jsem teď dělal revizi té dokumentace, tak jsem se sám, protože už jsem to vypustil z hlavy, no, už se neviděl, jak to funguje, nebylo to potřeba tam držet, tak už jsem sám
byl člověk, který na to kouká v podstatě poprvé a najednou s ním měl spoustu otázek. A jak přesně to funguje a tak dále. Zase, když se podíval na tu starou verzi, tak to tady určitě někde, tak to tady někde najdem. Jo, a tady je hnedka jako instalace použití, ale chybí ten úvodní pokec, protože to všechno, ono je to ukázáno na příkladech. Jo, ale stejně tam chybí takový to hřejivý lidský slovo, který vám řekne, proměny máme něco a tak dále, pojmenuje ty věci a dá do toho nějaký vstup. A tady jenom pro ukázku mám třeba právě to schéma, což je vlastně jako můj rok starý text, tak tohle to je množství úprav, který jsem tom udělal, aniž bych tam jako přidal, podle mě tam ani snad jako nic nechybělo, jo? Ale jenom prostě ten přepis, aby se ta věc lépe četla. Taky je docela dobrý, když ten text, který píšete, tak když ten text je čtivý, když člověk má takzvaně lehkou ruku, což je těžký, jo? Někdy prostě člověk má náladu a fakt se to píše úplně dobře, někdy to člověka úplně nejde. Já naštěstí po tu dobu jsem měl pocit, že se mi to docela daří, tak snad jo. No a poslední taková forma, kterou člověk tam používá, takzvaný marketing. Jo? Existuje obsah, který je jenom pro marketing, takže já když si tady otevřu dokumentaci, tak je to třeba nějaká stránka, proč používat na té. To je prostě marketing. Jo? Stejně tak jako marketing považuji třeba nějaký ochrany před zranitelnostmi a tak dále. Protože ten text by měl nějakým způsobem prodat ten produkt. To stejný se týká úvodní stránek, jako je laté, nebo úvodní stránka testu. Takže ještě to byla další věc, který jsem tady chtěl řešit. No, zároveň jsem si jasně řekl, že jsou věci, které do dokumentace nepatří. Když jsem se ptal, jako co lidem chybí v dokumentaci, tak dost často to byly věci, jako že hele, já bych chtěl třeba ukázat, jak implementovat na e-shopu nákupní košík v nete. To si myslím, že už jsou nějaký tutoriály, který je úplně skvělý, když bude někdo vytvářet, když třeba budou určitě pro ně prostor třeba na blogu a tak dále. Ale už to není věc, která se týká přímo dokumentace, protože to je věc, která by se i v jiných frameworkcích implementovala vlastně strašně podobně. A já věřím tomu, že tady chybí takové články a že by se někdo dal přečet, ale už to neberu jako prostě úkol týkající se dokumentace. Tak další věc, kterou tady jsem potřeboval nějakým způsobem hodně rozloustnout, vyřešit, tak je vůbec nějaká hierarchie, jak ten obsah je obrovský, tady je fakt jako strašně velký množství stránek. A teď šlo o to, jak se skupit do nějakých logických celků, což je docela jako těžký. Já doufám, že se mi to jako celkem jakž takž povedlo, že to nějakou logiku dává. Tady z té úvodní stránky dokumentace byste se měli dostat vlastně úplně na všechny stránky, které ta dokumentace momentálně obsahuje. Vždycky je tady i ta možnost jako kliknout na vylepšit stránku, verzování. Dal celkem dost práce. Zároveň i u jednotlivých stránek je vždycky jako otázka, jak to rozdělit mezi, řekněme, popis API, jak to rozdělit mezi nějaký povídání, nějaký návod, kde najít něco, co je mezi. Jo? Tak já třeba, když mám práci s obrázky, tak je tady nějaký povídání na začátku, kde se řeší ukázky, jo? Jak vytvořit obrázek, jak už je barvu pozadí a tak, protože mi to připadne daleko lepší, než kdyby tam bylo čistý API a člověk by si v tom API to hledal, protože takhle má to vodítko, jo, a tímhle tím stejně vždycky začíná nějakou tohle funkci. Když máme vytvoření, tak dáme rovnou uložení obrázku, protože to je prostě ta s tím související strana. Je tady popsáno změna velikosti, protože změna velikosti je zrovna věc, která je velmi specifická, takže je to tady rozepsáno, je tady i nějaké oříznutí, k tomu jsem doplnil i nějakou grafiku, protože se nedají používat procenta. Ten obrázek je potom daleko intuitivnější. Potom je tu ukázka, že vlastně můžete kreslit a tak dále, tím, že můžete používat vlastně všechny metody, které nabízí přímo PHP. No a zároveň se tady dal i přehled všech těch metod. Takže tady je fakt jako poměrně hodně dlouhý přehled úplně všech metod, který se na to dají používat. Byť ty metody jsou vlastně PHPčkový, tak mě připadalo lepší to tam dát, než to jako rozdělit, typu dočtěte si
dočtěte si nebo přijďte na to sami. Jo. Pro mě další stránka třeba ukážu tady používání session, tak zase je to kombinace, kde prostě úvod, nějaký povídání, věci, na které by člověk mohl narazit, jak to vlastně funguje a následuje potom i nějaké to API. Jo? Protože použít jenom API sama o sobě by nedávalo smysl. A kromě toho, že vlastně my tady řešíme teda nějaký návod, nějaký API, tak je tady ještě třetí věc, a to je konfigurace. Že, ty, že obvykle prostě vždycky ty věci ještě řešíme v konfiguraci, třeba zrovna toho sessionu. API sessiony budete podle mě používat úplně nejméně, ale nejvíc se vlastně to odrazí na té konfiguraci. Jo, takže je vlastně na té samotné stránce konfigurace potom existuje fakt jako hodně textu, který vysvětluje, jak funguje nastavení těch jednotlivých úkynů. Když jsme na té stránce konfigurace, tak jsem se snažil, aby vlastně ta konfigurace trošku mapovala. Podobně jako když máte ten ini soubor, tak teda pardon, ten neon soubor, tak aby tady byly ty hodnoty, které si můžete prokliknout. Bylo to jednoduše dosažitelné, hnedka jste dosáhli těch informací. No. Narazil jsem taky na některé docela zajímavé věci, které bylo jednoduché rozlousnout. Třeba příkladem je, když dokumentujete, já jsem o tom tady dělal i stránku, že když dokumentujete, jak fungují nějaké funkce, tak je docela elegantní na to použít, tady já to zvětším, tak použít jako echo, že něco vypíšete. To je podle mě jako velmi srozumitelná záležitost, jak můžete něco dokumentovat. Ale funguje to jenom v případě, že to prostě skutečně vypisuje řetězec. Ve chvíli, kdy dokumentujete funkci, která nevypisuje řetězec, ale vrací číslo, nebo vrací true, false, null, nebo na tož nějaký objekt nebo pole, tak samozřejmě echo nelze použít, protože v reálu víte, že to echo by vám u toho pole prostě vyhodilo notisku a tak dále. Takže tak jsme řešili, jako jestli to tak psát třeba jenom takhle, jo, tímhletím způsobem. A ono to může být jako divný, jo, protože nemusí být úplně jasný, že to vrací true, nebo že to vrací false. Jo. Když jenom takhle napíšete ten výraz střední, tak to vypadá prostě divně, zvlášť, že to třeba jenom samotná proměna. Takže kolem toho byla taková celkem diskuze. Nakonec já jsem teda použil tu variantu bez těch ech. Takže můžete to vyzkoušet, jak vám to vlastně bude fungovat. Jo, když se zase vrátím prostě těm nástrojům, dáme si třeba řetězce, nebo svaj nám pole, a tam to je silnější, tak prostě je tady vždycky nějaký ten komentář, nebo nějakým komentářem je to tady doplněno v té snaze, aby to prostě dávalo smysl. Ne vždycky to je úplně jednoduše nalezitelný. Já jsem postupně tu věc dokumentoval, takže jsem udělal na fóru Nete, skvělá dokumentace a potřeboval jsem, dával jsem to vždycky v jednotlivých etapách a potřeboval jsem, aby si to lidi přečetli a dali mi k tomu jednak vazbu ohledně takhle pravopisní chyby, samozřejmě klidně taky, ale to bylo to nejméně důležité. Šlo mě o to, jestli ty věci jsou srozumitelné. Tady pro mě byly třeba jako důležité reakce i začátečníků. Zároveň, jestli tam nejsou chyby, jo? To znamená i reakce od lidí, kteří s tím pracují, a už mají možnost odhadnout, jestli nebo ví, jestli je to dobře nebo ne. Aby třeba mě řekli nějaká věc, která tam zásadně chybí, na kterou jsem opomněl a tak dále. Takže zároveň jsem to i třeba jako promoval na Twitteru, vždycky jsem tam dával jako vždycky nějaký další balíček strány, který jsem zrevidovával. Dělal jsem to i na Facebooku, takže na Facebooku vždycky byl nějaký balík stránek. A dostával se na to nějaký reakce. Já musím říct, že asi nejvíc tady děkuji Lukáši Francálkovi, který fakt jako poctivě všechno, co jsem tam dal, tak poctivě pročet. On teda šel do toho s tím, že on ten framework vůbec neznal. A o to cennější pro mě ta zpětná vazba byla. A on mě fakt jako vždycky přesně tam vytipoval, čemu nerozuměl. A já jsem ty věci vždycky do toho nějakým způsobem zapracovával. Zároveň ale vím, že jsem člověk, který je hodně nastavený způsobem, když prostě mě pomáhá tvořit, když vidím, že je tam nějaká spolupráce. Jo.
A v okamžiku, kdy vlastně ta reakce na to byla velmi, velmi slabá, jo? Vlastně kromě toho Lukáše už nikdo další, kdo by to takhle četl, nebyl, tak mě to v určitou chvíli po těch 3 měsících prostě přestalo bavit. A tím pádem naprostá většina té dokumentace je přepsaná, zavidovaná, ale co chybí, tak je kompletně dependency injection. Protože dependency injection je téma, o kterým vím, jak ho napsat mnohem lépe, než je napsáno. Zároveň tam chybí poměrně hodně věcí, protože je to vlastně jedna z těch nejnovějších věcí netem. A zároveň chybí ty marketingové věci. Jo? To znamená, jako já nevím, úvodní stránka nete testru jako nevypovídá nic, proč by ho člověk měl používat. Tyhle ty věci by se dali napsat daleko lépe. Ale já už tomu prostě teďka nemám tu motivaci, takže budu rád, když třeba si do toho zapojíte a dáte k tomu nějaký feedback, protože já vím, že mě to vždycky nakupne, jako s tím pokračovat dál. Zároveň musím říct, že to bylo strašně zajímavé, jako i z hlediska toho, že když to člověk prochází, tak mu dojde spoustu věc, který si neuvědomoval, že třeba se dají udělat líp, takže je to docela dobrý feedback, co upravil s tom frameworku. Takže vlastně udělal jsem to, že odložil jsem plánované vydání verze 3.1. A to ze dvou důvodů. Jednak myslím si, že to nemá smysl vydávat nějakou verzi před prázdninama, protože o prázdninách to moc nikoho nezajímá. Za druhé, pro mě ta zpětná vazba, kterou jsem tím získával, tak byla mnohdy věc, kterou bych mohl zahrnout do té verze 3.1. Jo, ať už je třeba o to, že člověk si uvědomí, že určitá metoda se jmenuje třeba docela jako blbě, no? že ten název by se dal přejmenovat, tak je to přesně taková věc, která se dá udělat ve verzi 3.1, vytvořit prostě alias pro tu metodu. Nebo prostě některé věci by se daly řešit líp. Ale hlavně jsem si říkal, že když prostě vyjde verze 3.1, tak ho chci mít kompletně zdokumentovanou a je dobré ty novinky zanést do hotové dokumentace. Jo? Nedělat to do dokumentace, která se pak bude ještě měnit. Já jsem mimochodem ty věci, které jsem tam dělal, tak jsem vlastně všechno, co se týkalo 2.4, tak jsem backportoval i do 2.4 a občas hlavně některé strukturální změny jsem backportoval i do starších dokumentací. Takže ty dokumentace starší jsou taky trošku jako vylepšené, ale takhle mě nemá smysl plýtvat časem nad tím řešit dokumentaci starší než 2.4, ale ta verze 2.4 jako doznala poměrně hodně změn. Já vám tady možná, jsem si připravil nějaké grafy, tak vám tady můžu ukázat graf. Tohle to je velikost dokumentace v kilobajtech. Já jsem teda ještě nezmínil jednu věc, Nete od verze 2.0 má kompletní dokumentaci v češtině i v angličtině, která je 1:1. Prostě to je fakt jako na řádek přesně, všechno je kompletně přeložený, takže i všechny ty úpravy, které jsem dělal, tak samozřejmě jsou zanesené i do té anglické verze. Já tady v tomhle případě v těch velikostech ukazuju vždycky jen jeden jazyk. Všechno platí plus, minus, stejně i pro ten druhý jazyk. Takže toto jsou v kilobajtech velikosti dokumentace od Nete 0.9. A tady se můžete všimnout, že ono to Nete vlastně od té 0.9 mělo poměrně dost obsáhlou dokumentaci. Pravda je, že třeba ta verze 3.0 je velikostně přesně dvojnásobná. Ale taky pravda je, že ta 0.9 a 3.0 jsou jako objemově úplně jiný frameworky. A tohleto je vlastně ten stav před tou úpravou. Já jsem tady ještě pro ukázku dal, jak se změnila ten objem té dokumentaci po těch úpravách, které jsem dělal. Takže vidíte, že skutečně jako ta 2.4 a 3.0 jako dost se změnily za ty poslední měsíce a jemně jsou tady i nějaké úpravy u těch předchozích. Jestli vás zajímá, proč verze 2.1 a 2.2 má úplně stejnou dokumentaci, tak ve verzi 2.2 došlo, ona vyšla strašně krátce po 2.1 a tam šlo o to, že se jenom rozdělila na jednotlivé balíčky, takže to jsou vlastně jakoby jinak stejné verze Nete. Ale co v tom není vidět, to, že dokumentace je objemnější, nereflektuje úplně ty změny. Jo. Tak já jsem tady udělal ještě jeden takový grafík a tohle to představuje všechny řádky kódu dokumentace. Takže toto je tady to, co je modré, tak zůstalo nezměněno. To, co je oranžové, tak jsem
přepsal a to, co je šedé, tak je nové. Jo. Jak vidíte, tak ono toho nebylo potřeba, pokud to bereme na ty řádky, přidávat zase tolik. Tam nebyla situace, že by toho jako zásadně hodně věcí chybělo, vlastně poměrně, i mě překvapilo, že málo. Ale dá se říct, že jako polovina té dokumentace je jiná. Jo. Že ačkoliv ten příbytek, to, co přibylo, není tak velké, tak v podstatě téměř polovina řádků doznala v posledních 3 měsících nějakou úpravu, takže GitHub je hlásí jako zmíněné. Já jsem se samozřejmě díval i třeba na dokumentaci jiných projektů, jednak abych měl představu, na jaké jsou úrovni a tak dále. Musím říct, že ta úroveň je jako hodně různorodá, že projekty, které se rozhodly třeba fungovat jako mnoho jazykových mutací, tak samozřejmě mají strašný problém udržovat, aby všechny ty jazykové mutace fungovaly stejně. Takže mnohdy to jde jako na vrub toho, jak fungují. A troufám si říct, že jako, fakt si myslím, že ta dokumentace NETE v této podobě je jako z těch známých frameworků momentálně úplně nejlepší. Já úplně na rovinu, jo, řeknu já třeba, když jsem si četl na Symfony dokumentaci k session, tak já jsem to nepochopil. Ani po několikátém přečtení jsem fakt jako nepochopil, která tam bije, jak to používat. A tady se snažím o to, aby to pro každého bylo jasné. Ale potřebuji tu zpětnou vazbu. Jo, já už to líp neudělám, ale potřebuji tu zpětnou vazbu, aby tam přišla a aby mi někdo řekl, co je tam špatně. Jo. Jako ne zpětnou vazbu, hele, je to úplně na hovno, ale prostě konkrétně říct, co je potřeba tam zlepšit. No a zároveň si myslím, že v tu chvíli jako mě to i jako povzbudí teda dodělat tu poslední věc, a to je renderování formulářů a dependency injection. Já jsem tady ještě říkal, že se zmíním trošku o tom webu, tak já se ještě vrátím k tomu webu. Jedna z věcí, o které jsem se asi nikdy nepobil, ale web je hostovaný na infrastruktuře CESnetu, za což děkuji sdružení CESnet, ono by to i tady dole mělo být vždycky napsané. A to je důvod, proč ten web běží na internetu rychleji, než mě běží na mý lokální mašině. Jo. To je úplně jako neskutečně rychlej web. Zároveň postupně jsem v tom udělal fakt jako obrovské množství úprav, které nejsou vidět. Já jsem bavil se s Chemixem a říkal jsem mu, nebo myslím s Felixem, a říkal jsem mu, jako, že jsem v podstatě přidělal celý web NETE, a on říkal, ale já jsem si ničeho nevšiml. A to je vlastně dobře, jo, že někdy ty úpravy by měly být jako celkem detailní. Takže jednak je tam třeba jako daleko lépe teďka vyřešená mobilní verze do fakt těch detailů, že si můžete otvírat, skrývat nějaký postranní menu a tak dále. Ty věci nikdy nefungovaly zdaleka tak dobře, jako fungují teďka. I líp to funguje s nejnovějšími iPhony a tak dále. Těch úprav je tam fakt jako obrovská řada. A já jsem celkem rád, že NETE, při vývoji webu NETE, můžu používat úplně ty nejnovější technologie. Protože podle toho, kdo tam chodí, když se podívám na Analytics, tak tam chodí lidi, kteří mají nejnovější verze všech prohlížečů. Takže člověk nemusí čekat, až, já nevím, Grid bude používat nějaký Edge nebo něco takového, ale prostě můžu jako rovnou použít v podstatě téměř cokoliv a funguje to, což je jako velká výhoda při tvorbě tohoto webu. Ono třeba i takový fórum, který vypadá, že se moc nemění, tak ono ve skutečnosti se mění. Jo? Já nevím, třeba je tam nějaký Ajaxový do načítání, když rolujete v nejnovějších příspěvcích, nebo já nevím, na blok je vlastně kompletně předělaný už někdy od jara, nebo možná od prosince. Samozřejmě tam je taky jako kompletně Ajaxový načítání úplně všech stránek. Těch novinek v tom designu, on je to vidět třeba i tady, já jsem utvořil nějakou, zmínil jsem tu strukturu, takže není to tvořeno tak, jak dřív bylo jednou strašně dlouhou stránkou, což samozřejmě byla chyba, jo. A teď už je to pěkně rozloženo na ty jednotlivé stránky. Já jsem i třeba jako hodně hledal, já nemám rád, když na webu je něco, co je tam zbytečný. Takže já jsem hodně přemýšlel, jestli třeba ten obsah stránky, jestli je fakt důležitý nebo ne. Tak jsem ho zkusil zrušit a pak jsem zjistil, že mě strašně chybí, jo. Že je fajn, když člověk
zvlášť u těch delších věcí, prostě tohle to tam vidí. Ale ten předchozí designově mě úplně nevyhamoval, tak jsem pokoušel se tady ty věci nějak udělat, aby byly méně nápadní, aby jako nevadily člověku, ale zároveň, aby tam byly, protože dávají smysl. Já nevím, je tady spousta drobností, typu třeba to obarvování, teďka se dělá JavaScriptem, předtím to nebylo, což dává jako další možnosti použití jiných jazyků, protože ten obarvovač, který tam byl, tak uměl, já nevím, 3 jazyky, tak já jsem tam nasadil Prism, který to umí daleko víc. Všechny ikonky, které tam vidíte, tak jsou SVGčkové, takže by to mělo vypadat strašně dobře na mobilech. Co je důležitá věc, tak je tam vlastně vyhledávání od Algolie, takže když něco budete hledat, jo, takže hledám routování, tak prostě vidíte hnedka takovýhle našeptávač, který vám umožní prostě prokliknout se přímo na tu konkrétní na tu konkrétní sekci, což je strašně fajn. Jsou tady i weby, které jako nesouvisí přímo s tím netem, ale řekněme, jako i produktový weby, tak to je například ten Neon Sandbox, jo, tak u toho Neon Sandboxu vlastně máte dneska kompletní popis, kompletní, vlastně úplně nová stránka, která popisuje fakt tu syntaxi Neonu, jak funguje včetně všech věcí, které nejsou, nemusí být intuitivní, jo, jak přesně funguje escapování u řetězce v jedněch uvozovkách, jaký znaky můžete escape sekvence používat a tak dále, jak přesně funguje multiline string. Takže i ty vlastně úplně nové věci by tam měly být aktuálně zahrnuté. Je tady ještě jedna taková vyhytávka, že když tady něco zedituju, takže já třeba budu psát a.v.10b, tak ono mi to označí i přímo červený ten řádek, kde je chyba. Ale chtěl jsem ukázat něco jiného, že vy tady máte tlačítko Save Link, takže můžete vytvořit odkaz. Vytvoříte nějaký odkaz a ten můžete někomu poslat a pak se to jako natáhne. Je tam teda taková finta, aby mě to nestálo žádnou kapacitu úložiště, tak on ten obsah, který tady napíšete, zkomprimuje tady do toho fragmentu, jo? Takže když se napíšete něco hodně dlouhého, tak budete mít hodně dlouhý fragment, takže to asi nebudete chtít. Ale prostě na ty jednoduché věci, dá se to potom jednoduše používat na nějaké ukázky, třeba když něco nefunguje, tak se to dá poslat. Tak, no a jenom možná taková poslední věc, já o tom budu dneska psát na blog, zaktualizujte si Nete Application, protože jeden kluk tam objevil bezpečnostní chybu a je to vlastně historicky úplně první bezpečnostní chyba, na kterou někdy někdo upozornil, byl to borec z Tajvanu a protože je to věc, která se nestává tak často, tak jsem si říkal, že to musíme oslavit tím, že vydám nové verze úplně všech Nete Application od 2.0 Nete, takže stačí dát Composer Update, zaktualizujte to, aby náhodou nemohlo dojít nikdy zneužití té chyby. Podle mě nikdy historicky zneužitá nebyla, jo? Protože já to soudím podle toho, že když někdo zkouší hledat nějaký bezpečnostní díry, tak to dělá vždycky na mých webech. Jako, mé logy jsou skutečně jako úžasné. Tam až jde lidová tvořivost. A tuhleto formu zneužití jsem historicky, když jsem si prohlídl logy, které sleduju 10 let, tak tam nikdy použitá nebyla. Ale doporučuji se aktualizovat. Takže to bylo dokumentaci a úpravám webu asi všechno. Byl bych fakt rád, kdybyste věnovali tomu část pročet, když si to ideálně, já chápu, že to je tak strašně moc, že se člověku do toho nechce, ale když to vezmete podle toho fóra, jak je to rozdělené v těch jednotlivých etap, tak si myslím, že to je učitelné. Takže by to bylo dobrý připsat tam k tomu nějaký poznámky. Tak jo, to je asi ode mě vše a můžeme jít... Tak já znovu tady děkuji sponzorům a pojďme na otázky.
Tak já znamená připomínám, otázky můžete klást na sli.do hashtag Po sobota. Jak jinak? A stejně tak připomínám, že pořád můžete psát na Twitter. Zatím tam úplnou smršť jsem zatím neviděl, takže pořád máte šanci. Ve hře je licence od JetBrains, myslím, že to je na libovolný produkt JetBrains. Včetně tedy samozřejmě PHP Stormu, takže rozhodně je o co stát. A určitě taky nezapomeňte, že je možné hlasovat o otázky, byť zatím máme jenom jednu, takže hlavně ty otázky napište. První otázka a hodně k věci. Davide, plánuješ školení? Já tady vím online. No, online školení. No, to je dost jako důležité slovo. Ale neplánuju, protože já tím, že dělám nějakých 10 let offline školení, tak jsem se jako naučil dělat i offline školení. A online školení mají úplně jiný specifika. A neumím to. A já vím, že bych musel udělat jako x těch školení, abych se naučil to dělat na stejný kvalitativní úrovni ty online školení. A to by znamenalo, víš, musel bych to asi dělat tak, že ti lidi by tam byli s tím, že to prostě nebude probíhat aspoň těch prvních několik školení tak hladce, že tam budou třeba nějaký problémy. Já třeba nebudu schopen sledovat, jestli ty lidi něčemu rozumí nebo ne. Jo, protože by všaký to je prostě mluvit do ticha a obávám se, že bych prostě to neudělal tak, jak to očekávám. A já jsem v tomhle tom takový strašný control freak, jo, že prostě ve chvíli, kdy nemám představu, že to je přesně tak, jak chci, tak se radši do toho nebudu pouštět. Samozřejmě ve chvíli, kdyby přišel tady půlroční lockdown, tak bych byl donucen asi to nějak řešit. Ale doufám, že to nepřijde a myslím si, že jako pro každého účastníka školení vždycky to zažít, prostě přijet, to je jako zážitková věc, víš, jak to prostě jsou jako dva dny, není to jenom o tom, že tam ráno jdeme, odpoledne jdeme pryč, ale je to prostě nějaká taková akce, kterou už dovedu nějak uchopit, ale v tom online bych to neměl. Takže zatím ne. Úplně rozumím. Ale na druhou stranu může to být jakási výzva, nebo můžeš zkusit, teďka je přece ta nová regulace, že když se sedí a u toho se něco konzumuje, tak je to pořád povolený. Takže... No hele, jako mě nejde o to uhýbat pravidla, jo. Chápu, to byl spíš vtip. Dobře, další otázka tady v tuhle chvíli není, ale určitě připomenu, jděte na to fórum a fakt si tu dokumentaci pročtěte, protože je to... Vlastně něco dozvíte. Přesně tak, něco se dozvíte, protože to nete se samozřejmě hodně vyvinulo od toho, pokud jste tu dokumentaci četli třeba, když byla 2.0 nebo 0.9 jako já. Takže je to výborná zkušenost, i pokud už jste, pokud už máte pocit, že jste ji četli. Ale byl bych fakt rád za ty připomínky. Konstruktivní. Dobře, pokud nejsou žádné další otázky, já se koukám, že v komentářích taky nejsou žádné otázky, tak v tom případě vlastně se pomalu rozloučíme. Je to tak? Ale ne až zase tak úplně, protože padlo tady v komentářích, co takhle udělat afterparty na Jitsi. No a já jsem tam poslal odkaz, takže pokud se chcete zúčastnit afterparty na Jitsi, což je tady ten telefonovací nástroj, přes který si teďka povídáme, tak můžete jít na adresu meet.jit.si/posobota-afterparty a tak. Tam se můžeme všichni potkat a můžeme tam být, jak dlouho chceme. Není k tomu zapotřebí žádný speciální software, stačí to otevřít v Chromu nebo v nějakém podobném moderním prohlížeči a připojíte se za námi. A Jan Galek tady napsal teďka poznámku. Určitě bych chtěl Davidovi poděkovat za update dokumentace. Ušetřilo mi to hodně práce s vysvětlováním začátečníkům. Radost se stalo. Tak určitě taky můžete podpořit dokumentaci nejenom tím, že si ji přečtete, což samozřejmě je ta první nejlepší věc, ale určitě taky můžete nete podpořit tak, že půjdete na donate sekci a zapíšete se tam
ideálně k pravidelnému podporování. To rozhodně. A nebo Davide, všiml jsem si, ty jsi taky rozjel GitHub Sponsors, že? Takže tam se taky dá. No, mě to zajímalo. Chtěl jsem vidět, jak to vypadá, tak, jak to funguje, jaký to má API, trochu se s ním seznámit, tak jsem to zkusil. A když by tady poslouchal někdo z firmy, tak je možný vystavit fakturu? Samozřejmě. Tak v tom případě už tomu nic nebrání a určitě se Davidovi ozvěte a podpořte, jak jen umíte. Martin tady píše ještě taky díky, je to fakt rozdíl. Tak to jsem rád. Tak aspoň takováhle zpětná vazba. Tak jo, my si asi dáme kratičku občerstvovací přestávku a připojíme se za malou chvíli na afterparty, tak se připojte za námi. Je to tak? Tak se mějte zatím fanfárově. Čau. Ahoj.